Pohádka o tom, kdo byl ten zbrklý kozel. Bylo to v pravé poledne za pěkného dne v červnu, když se vozilo seno. Na náměstí před blaškovým domem stál prázdný žebřinový vůz s pavuzou. Koně pak a čelátka byla u oběda. V prvním patře měli u blašků jen jeden pokoj. Ostatní část toho patra měla veliké zelené okenice a byl to vlastně seník. Když se seno skládalo, stál jeden čeledín v některém otevřeném okně a odbíral do náruče, co mu druhý čeledín na voze dlouhými vidlemi podával. Ta jedna okenice tenkrát zůstala otevřena, když oni byli u oběda, a k oknu byl přistavený dlouhý žebřík, po němž čeledín dolů slezl. Na náměstí bylo ticho. Málo kdo se venku ukázal, až pak vyšel z jednoho kupeckého krámu ševcovský učedník. Jakoby náhodou podíval se na otevřenou zelenou okenici. A co on to vidí v otevřeném okně? Lidičci, podívejte se, tamhle nahoře v blaškové okně stojí v kozel a vybírá si seno. A kde se lidičci vzali, to žádný nevěděl. Byl jich hned veliký zástup, mladých i starých, a pořád jich víc přibývalo. Každý žasnul. I potvorný ten křížův kozel, kde on se tam vzal, Kozel se nedal ani dost málo vytrhovat. Vybíral si uvnitř nejchutnější sousta a v okně je pojídal. Prohlížeje si ten zástup a dívaje se po náměstí. Teď pak se dostavil v bílé zástěře s ocílkou po boku i řezník roušar. Byl to nejtlustší člověk v celém městečku. Kozla hned poznal a dal se do velikého smíchu. Tomu, že pantáta křížův brzy zbohatnout, pustí on kozla blaškům na půdu. Ale vždyť on ho tam nepustil, volali druzí. A kde se tam vzal? ptali se jiní. Musel tam vylézt Blaškovým domem po schodech. Však proto oni nepustí do domu žebráka, nad to oni otevrou kozlovi, aby jim čel na senu. Tak tam musel kozel vyskočit? Co vám to napadá? Do prvního patra žádný kozel nevyskočí. Tak on vylezl po žebříku. To nejspíš, volali mnozí a všichni se dali do smíchu. Tu pak vzadu řezník Groušar spor takto rozsoudil. Budete se dlouho domlouvat, dejte pozor, však tam kozel nezůstane. Až se nažere, půjde dolů. Pak budeme vidět, jak se dostal nahoru. Někteří se tomu zasmáli. Však proto, on vám půjde i dolů po žebříku. Ale tu z čistá jasná ta veselá historie dostala netušený obrat, který byl spíše do pláče. Schumáčem se na ústech díval se kozel po náměstí, když tam vzadu z ulice vidí přicházet hocha s kozou na provázku. A než by napočítal jeden, dva tři, vyletěl on z okna přes prázdný žebřinový vůz i v samém letu furiánsky hlavou toče a dopadl na zem u samého zástupu diváků. Mezi těmi se Arci strhl hrozný poplach. Všichni honem ustupovali, když on letěl. A všichni padli na záda na jednu hromadu. Všecko pak se to svalilo na řezníka Roušara, protože stál vzadu. Kozel zmizel z očí a bylo po komedii. Ale Roušar začal novou komedii. Museli ho zvedat, protože se nemohl postavit na nohy. Nejdřív nemohl přijít Kozlovi na jméno, ale pak si vzpomněl i na pantátu Křížova a to, že on si od pantáty nedá líbit. Takový zbrklý kozel má být doma zavřený a nemá se procházet po náměstí. Víte co, pane Roušar, zvolal jeden. Kupte kozla od pantáty a když vás kozel porazil, porazte vy kozla. Stáhněte mu kůži přes hlavu a rozsekejte ho na kusy. Ale to se Roušarovi nelíbilo. S kozlem já nebudu mít nic, ale pantátovi já to ukážu, že takový zbrklý kozel se musí zavírat. Tak jen jděte k soudu, my vám všichni dosvědčíme, že jste se převalil a my, že jsme se svalili na vás, když jsme utíkali před kozlem. A skutečně Roušar zadal žalobu a bylo stání. Dostavil se pantáta křížův, Roušar a 25 svědků, ale sudí jich nepřipustil a vyřídil to velice krátce. Tedy pan Roušar má za to, že zbrklý kozel má být doma zavřený. Dejme tomu, že by to bylo po zákoně. Ale jak hodlá pan Roušar dokázat, že tento kozel je zbrklý? Prosím, na to zde mám 25 svědků, že kozel skočil mezi nás z prvního patra. A to je všecko, to udělá každý kozel. Tento pak kozel, když lezl na půdu, dal každému pokoj a nebyl zbrklý. Kdybyste si byl šel každý po svých, kozel by vám byl dal pokoj, i když skákal z půdy. On nebyl zbrklý. A bylo po soudě. No tak, kdo byl zbrklý? A broučci všichni volali. Roušár byl zbrklý, roušár, a měl být doma zavřený, a neměl se procházet po náměstí. A tatínek doložil: Když si necháte okno otevřené a ještě přistavíte žebřík, pak vám každý kozel poleze na seno a i na jiné věci.